Nazdar! Jak jistě víte, měl jsem dlouhou odmlku. To jsem vám už vysvětlil v předcházejícím dílu. A taky, jak jste mohli vidět v tom předcházejícím dílu, a to je ve mně pořád ještě stále, já jsem jednoho hráče zabil normálně krumpáčem. To by nic nebylo, ale on měl proti mně brokovnici. To byl ještě horší řepák, než jsem já. Možná, že natáčí nějaký taky svý videa. Ale vypadalo to, že ne. Takže já jsem ho dostal krumpáčem. Samozřejmě krumpáčem zabití neplatí, to je přece jako jasný, že jo. To by znamenalo, že bych tu hru celou musel jako skončit a začít od začátku. A to se mi fakt nechtělo, protože se to stalo na úplném začátku. Stalo se to tady v této vesnici, kam znova letím. A to mě nadchlo. Prostě to mě nadchlo. Potkal jsem někoho horšího, než jsem já. A nebo jsem měl možná trošku štěstí. Možná. Uvidíme. Tak, a máme tady další pokus. Teď naposledy, minule, jsem skončil, tuším, 7. nebo 8. Nebyl to žádný zázrak. Už jsem zvyklý na mnohem lepší umístění. Nicméně, po té dlouhé pauze a zase po té dlouhé pauze s mluveným slovem, docela dobrý. Mohlo to být samozřejmě mnohem horší. Zdálo se mi, že někoho slyším. Ale asi ne. Já jsem přistál tak daleko, že předpokládám, že jsem tady snad asi sám, ne? To už by byl teda pech, kdyby tady se mnou ještě někdo byl. Tady to všecko pozobáme krásně. Tohle taky. Tak to vyměníme. Tady bývávala bedínka, není? To je divný. My jsme tady, tak jdeme dneska nahoru. Dneska to vezmu trošku jinak, aby jsme vypadli z toho stereotypu. Při tom rabování. No. Na poslední hru se určitě podívejte, byla zajímavá z toho hlediska, že jsem se dokonce naučil zbavovat se konečně balónků, protože já jsem doposavať ve všech dílech, když jsem získal balónek, tak jsem s nima běhal jak debil a samozřejmě, že mě všichni viděli, že jo. Že se pohybujou dva balónky. No fakt neskutečná záležitost. A ať jsem to mačkal, jak jsem to mačkal, tak jsem to prostě se těch balónků nemohl zbavit. Teď už to vím, že se jich člověk zbavuje ve vzduchu. Takže teď už je to paráda. Pozor, tohle si vezmem. To je na dálku. To je pro ty mý keříky, když jsem schovaný. A nikdo o mě neví. A já o nich vím. Tak. Opět, tady to je vždycky pro mě skoro nepřekonatelný a není to hned na první pokus, jak by se zdálo. Tak. Jo. To asi vyměníme. To vypadá líp. Tak, a ještě jsme nebyli na druhé straně. Nicméně, teď je situace trošku horší. Minulou hru jsme byli v zóně i v této vesnici. Teď teda nejsme v zóně, bohužel. Podíváme se kam... No, budeme muset kousek běžet. Ale tak, tyjo, to dáme. No, já ty náboje neseberu s těma bruslema na nohou. No. Jo, to vyměníme. A tady se podíváme, co je opět nahoře. Ty vole, a to přeběh. To možný. Se podíváme, co je tady ve mně zatím. Ale bedínka tam asi je. To je dobrý. Ještě tady jedna. Dvě, skvělý. A jdem znova nahoru. Přesypáme teda sem. Tak.
že pořád máme poměrně relativně dost času. Ona zóna, než přijde, tak to chvilku samozřejmě trvá. Ne, rychlost. He. Akorát nemáme nic, čím bychom prchali. Zmatek. Je taková ta klasika, kdy to už u jiný nebude. Tady nemáme bedínku, dobrý. Tak jo. Já si myslím, že ještě tadyhle byla bedínka. A tím to uzavřem a mizíme odsaď. Než přijde zóna, která přijde za chvilku a my jsme ještě poměrně dost daleko. No ale my jsme získali balónky, takže zóna není daleko, zóna je blízko. Teď nevím místo, který to vzít, jestli místo týhletý, jo. OK. Tak a mizíme. Že se podíváme, jestli tady není nahoře nějaký riff, že bychom ušetřili. Není. A zóna se blíží. Takže my letíme. My musíme letět přímo. Ale zaplať pámu, že tentokrát ta zóna se přesouvá do zelené pozice. Tam, co jsou keříky a víc schovávaček pro mě, takže já jsem spokojený. Uvidím, kam se dostaneme, jak daleko. Tamhle bedínek, 1, 2, 3, možná. Asi jo, tam je dobrý přistát, ale bohužel tam to není v zóně. No a kam doletíme, tam doletíme, od tam tuď půjdeme pěšky, rozhodně se přesouváme daleko rychleji, než kdybychom šli po souši, dole, po zemi. Balonku už víme, jak se zbavit, takže těsně před přistáním nebo jedním výskokem se jich zbavíme, čili už nebudeme nikde vyčuhovat vodníka, což je super. Zóna je rychlá, ale my jsme taky rychlí a my to teď dáme, navíc přistaneme tamhle někde v lesích, což je skvělý. Tady koukám se ve velkým stavělo. Tady bychom se potřebovali dostat aspoň tadyhle. Jo, dobrý. Možná, že když počkáme chvilku ve vzduchu, že se nám podaří i jakoby počkat do okamžiku, kde se objeví další zóna. A tam aspoň letět, aby jsme si to trošku pomohli. Ještě máme pořád jeden balón. Tak, kam to bude? Ježiši Maria, já to věděl, že to bude takhle daleko. Ještě, že máme ten jeden balón. Ale je to dobrý, za chvilku tam budem. Tak ještě jeden, dobrý. Jo, a tamhle je rift, tak tam bychom se mohli dostat, tam bychom mohli přelítnout. Tak. Necháme balonky doletět, kam dotáhneme, pořád letíme, což je super, blížíme se k bezpečné zóně. To už je tamhle zatím tím, u té lávy, tak to je skvělý. Teď už padáme dolů, ale to doběhnem. Musíme věřit, že nikde moc není, ale tady skočíme zrovna do gejzíru a pofrčíme. Tak, skvělý. Zbavili jsme se balonku. Radši se ani neohlížím, jestli někdo někde je nebo není a mizíme dopryč. Tak, kousíček, přeletíme tady tu. Tak a tady se schováme v těch. Tak, wow, to bylo let, panečku. Pozor. Někoho tady slyším. Tam jsem někoho viděl. Doufám, že nikoho nenapadne se sem schovat stejně jako mě. No se sem fakt nevejdem, teda jako. To není žádná čekárna na autobus, tohleto. No. 19 lidí dohromady se mnou.
Trošku nám to prořídlo, ale ten prostor se nám samozřejmě zmenšuje. Ale máme čas. Vídek, pohoda. Nebudeme se ani hejbat, ani dutat. Nic. Zbraň máme vybranou dobrou. Tyjo. Ale mě by ho to nenapadlo začít tady ničit a rozbíjet. Jo. By mě asi zabilo. Je tady, slyším ho. A já si myslím, že tyhle ty kůlny zrovna nikoho moc dvakrát nezrušujou, takže doufám, že je mine. Vypadá to, že už je pryč. No. Ticho, to je ticho. Ticho před bouří. Jdeme sledovat, postavíme se, uvidíme, jestli někoho uvidíme z okna. No, zatím nikoho nevidíme. Nicméně stále jsme v zóně, což je super. Už jenom 15 lidí. Už se dostáváme zase k té naší top desítce. To je takový standard, že kdyby mě zabili dřív, tak by se mi to fakt nelíbilo, byl bych strašně nespokojený, nespal bych. Musel bych hrát znova, abych to napravil. Máme někdo ve špíře mezi prknama, jsem někoho viděl, ale neslyším, to znamená, že zatím každý daleko. Tam někdo utíká před zónou, to jsem viděl. Jo, teď jsme ho zahlídli všichni. To může. Tak. Přeji nám štěstí v této hře, aby jsme nemuseli přes celou horu na druhou stranu. To není úplně blbé. Když bychom šli podél zóny, kde rozhodně asi nikoho nepotkáme, ale tamhle ty kopečky jsou naprd, tak si myslím, že to nebude tak strašidelný. Dostaneme se rychleji k zóně, ale otázka je, máme někdo běží, poběžíme taky. Tam se nedostaneme, bohužel. A to nemáme nic. Ten je zavřený, to je jaký naprd. Žádný velký keříky, až je samý ticho. Protože nás 11, ty vole. Viděl bych to natáme ten keř, ne, já musím sem lecem. Tak bych to viděl natáme ten keř. To už budu v zóně, že to budu vidět. Stojí pěkně za velký šprdel, no, možná že ne, ale v zóně jsme, skvělý. Támhle někdo skáče, ten někdo mě určitě viděl. Támhle taky někdo skáče. Já se nemůžu ani pohnout, abych nevykouk. A zase budem na kraji zóny, to znamená, je možný, že kolem nás někdo proběhne. Klídek, nehybat. Teď mě někdo zabije. Já nebudu ani desátej, jsem někoho slyšel na pravý straně. Ty. Já bych se rád otočil, ale abych nevykouk, někdo běží. Ty vole. Doufám, že si mě nevšimne. Co tam dělá, ty vole? Jo, dobrý. Kdybych ho mohl zabít, ale... OK. Neví odkaď. To nevím, jestli jsem udělal dobře. Jako zasáhl jsem ho, jo, ale... Já jsem hodně opatrně.
No, tak jsem si vystřelil naproti hráče. A kam se budeme přesouvat teď? Ty vole, to je zase dálka jako kráva. Se dělají prdel všichni. To mám ze všech nejdál, určitě. Ze všech nejdál. Přes kopec, ty. By mě všichni viděli. Samozřejmě asi nikdo nebude. Tam budou pospíchat všichni. Tak jdem. Už tak skončíme šestý. To bude lepší než včera. Pak pámu tady je. Já snad ani nechci, abych... Já nevím, proč ke mně přistane ten blbej ten. Tam určitě někdo za ním přijde, ty vole. Jak citáme do keře. Ale to rychle. Rychle, rychle, rychle. Když někdo půjde na ten balón. Já na balón sedu. Jo, krásnej keř. Nádherná práce. Nevím, jestli bych teď neměl přebít. Ne, kašlu na to. Ty jo. Tak, mám tři soupeře. No. Výborný, výborný. Ještě kde jsou? Nahoře. Asi nahoře na té sobce budou. Já jedině nebudu tady dole. A, tamhle někdo skáče. Tamhle někdo letí na kouli. To klidně může. Tady někdo přistává. Tak to jsou dva. Ty půjdou po sobě. Což nám nevadí, evidentně. A za chvilku se ukáže, kam zase bude muset běžet. Já doufám, mohl... A tamhle další. Takže oni jsou všichni tři u sebe. To je dobrá práce. Tamhle je někdo. Doufám, že není natolik zkušený, aby mě viděl. Tamhle někdo jezdí nahoru a dolů. Ty jo, to jsou nervy, já už se to začínám potit. A teď jsem v situaci, která je pro mě nejhorší. Já jsem rád, že tu jsem. Na tom třetím, čtvrtým místě. A na druhou stranu... Nevím, co mám dělat. Jak se mám rozhodnout? Tak. Ty, jakože spadne... jsme jenom dva. Výbor. Ty vole, to je dálka jako kráva. Všichni utíkají tam. Jo, to je prázdná koule. Jenže já budu muset frčet. Oni jdou po sobě, tamhle jdou nahoře. Což je super. Takže my se přesuneme do zóny. Mezi tím, co po sobě budou střílet. Pořád jsme jenom... Tyjo, tady je keřík. To je úplně skvělý. Jdem do keře! Ještě nám tady přistane ten, tyjo. On mě ten přistane na hlavu. Wow. Už jsme jenom dva. Naláká ho bedinka, naláká. Mohla by. Mohla by. Mohl by skočit dolů. Kom střílí, tyhle, není blbej. Jo, on by viděl. Jo. Tak a pojď. Pojď dolů, pojď. To je dálka jako kráva. To nedám. Ty vole,
Teď už budu muset jít. Ale on taky. Wow, to bylo o kousek. Ježiši Maria, škoda. Nádherný druhý místo. Už nějaký život jsem mu sebral. Možná, že ne, nevím. Ale výborná, výborná hra. Přátelé, teda teď se zadařilo. Škoda, bylo to o kousek. Škoda, škoda, měl jsem ho na mužce, na ostřelovačce, tam se mi pohnul, to jsem prostě zaváhal. A teď jsem teda jako díky tomu, že jsem nebyl tak pohotový, jiní byste to asi vyhrál, já to nevyhrál. To druhý místo už po několikátý, skvělá práce. Lajkujte, sledujte, podporujte, pište, držte mi palce, blížíme se pomalu k 50, ale je to stále lepší, lepší a lepší a lepší a ono se to podaří a já nakonec s tím jedním zabitím vyhraju. Nepočítá se samozřejmě krumpáč, to už víte. Mějte se, čau, čau, čau.